Andrea Berger je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Paní Andrea Berger je naštvaná, hodně naštvaná maminka dítěte z Českého Krumlova. Ano. A my takové příběhy v XTV sledujeme poslední dobou poměrně často, ale na úvod nám řekněte, paní Berger, co se vám přihodilo, proč vy jste naštvaná? Tak minulý rok mělo moje dítě jít domů, takže mi volalo, jestli může ještě chvilku ano, zůstat venku. A jsem řekla, že ne, že má školu. Ona mi oznámila, že vlastně druhý den školu nemají, že jdou na představení jeden svět. Já jsem o tom teda od školy informovaná nebyla, takže jsem si rozklikla jejich webové stránky a začala jsem si tam jako prohlížet vlastně jejich náplň. No a Jeden z filmů měl být Touchdown a popisek k tomuto filmu byl takový, že se jedná o psychicky narušené dítě, dítě, který má problémy s alkoholem v rodině a dítě, který se chce nechat zřejmě předělat z holky na kluka celý ten popisek, ale a byl tam k tomu takový krátký střih, jako co ten film měl obsahovat, bylo vlastně fotbalové družstvo, kde běhaly holky pro po a vlastně nic se nedělo. Akorát mě jako matce, která udělá takhle takový anténky, že prostě moje dítě tam teda nepůjde. Snažila jsem se jim volat, ale bohužel to už bylo v pozdních hodinách, takže mi to nikdo nebral. Ráno se mi ozvala paní, že měla zmeškaný hovor, tak jsem chtěla jako se zeptat vlastně, co to jako je a jestli by mi to mohla objasnit, nebo jestli můžu dohledat ještě někde nějaký informace. Paní mi uh, asi po dvou minutách, kdy mi řekla, že mi nic dělovat nebude, třískla telefonem. To je nějaká zaměstnankyně? Ne, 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 to byla uh, ta, která vlastně ten jeden svět Jest. jako stvárňuje a produkuje teda v Českém Krumlově. Jo, tak protože to bychom to maj... Měli říct, že jeden svět je neziskovka. No. Nezisková organizace, ano. která tedy jezdí do těch škol a dětem ano, říkají tady. V tu dobu bylo uh, 28 měst, které navštěvovali. Podporovalo to dle teda jejich webových stránek ministerstvo školství, ministerstvo zahraničí, člověk v tísni, Ahoj. nezisková organizace, která v roce 20 měla obrat 19 milionů, což si teda já nedokážu představit, když je něco neziskový, že tam je takový obrat. Tak obrat není zisk, ale to nechme... A no takže vlastně my jsme se k ničemu nedobrali. Já teda na to konto jsem vzala dítě sebou do práce, protože já jsem ji vlastně nemohla poslat do školy, že jo. Když dítě, třída odejde, tak jako kam to dítě jako pošlu. Nikde mi nebylo nabídnuto, že jí teda dají náhradní program jako pro když já jako ano. matka teda nesouhlasím, aby tam šla. Takže jela se mnou do práce, nějak jsme to prostě před, no a teď mi to začalo prostě vrtat jako v hlavě. A říkala jsem si, tak já jsem matka, jsem zákonný zástupce vlastně. Proč ta škola mě teda o tomhle neinformuje jako? A vůbec proč mi teda ženská, která jako nezisková organizace chodí do školy, mi to normálně nevysvětlí jako? Normálně si se mnou nepopovídej. No a teď se to začalo samozřejmě rozjíždět. Protože na to konto vyšlo hned na Facebooku, že nějaká pani volala a začala tvrdit, že Něco o úchylácích nebo něco podobného. Já tady ten uh, screenshot, když tak uh, mám, a začali tam napadat i pana Zajíčka. Udělali z toho kauzu. Pan Zajíček je. Pan starostvo. Zajíček uh, je vlastně uh, zastupuje školství v Českém Krumlově. A screenshot je z Facebooku toho to... jeden svět. Ano. A můžu se podívat Určitě. jestli to, tady, že bych to, víte, aby jsme to našim divákům trošku. Tak tady těch, těch teda papírů a, mám No to spoustu. děláte určitě dobře, že si takto všechno dokumentujete. Tak a, tady to o, je. O, to je nějaký dlouhý, já jsem že to je... Že se pan Zajíček e, stížností jedné fyzické osoby tak urputně... No. Jo, ale já tady nevidím screen z Facebooku. Jo, tady je to, Tady je, že... Kauzu, budu, kauzu budou teda sledovat. Jo, takže oni se hned ozvali, jako no. správná, potrefená uh -huh. A uh, hned teda na Facebooku. Takže mě zhanili, pana Zajíčka tam zhanili. Uh -huh. uh, já jsem to teda poslala potom uh, vlastně zastupitelům, aby se mi k tomu teda vyjádřili. Kontaktovala jsem ředitelku školy, uh, která položila jsem jim tam deset otázek, kterých já bych teda chtěla jako zodpovědět. Uh, paní ředitelka si z toho vybrala, že mi zodpoví na otázku 1, 4, 7. To tu mám samozřejmě taky. A odpověděla, jo? Uh, na tři otázky mi odpověděla, na zbytek ne. A že mi odpovídat prostě nebude. A na co nechtěla odpovídat třeba paní ředitelka? Paní ředitelka školy, jo? Paní ředitelka školy, ano. Takže... Uh to začaly být první otázky. Z jakého důvodu se zašlo účastní jednoho světa? V České republice je pouze 27 měst, která se účastní. Za druhé, kdo k tomu dal oprávnění? Za třetí, jste vy či vaše rodina zpětá s tímto festivalem? Protože paní Hermanová, která nám tam dělá teda, uh, místo ředitelku, jako, uh, tak její syn a její příbuzná teda jsou vlastně v této tý organizaci, tak nám to doma. No, no, nevím, dobře, já jsem dál. jim dávala takové víte otázky. Jaký film se vysílal uh, loni? Před vysíláním dětem jste měli možnost filmy zhlédnout? Uh, proč to rodiče je dotaz, na... jo. To To všechno jsou dotazy. dotazy. Uh, Takže jak? Před vysíláním jste měli možnost filmy zhlédnout? Ano. Dota... Ano. Jo. Proč rodiče nemají právo filmy zhlédnout a být řádně informováni, jak kde zajišťuje žáky v rámci školy, pokud se teda žáci neúčastní, je standardem zapojovat neziskové organizace do škol Konsust... a za další konzultovali jste to v minulých letech se zřizovatelem školy? Jaké dopady mají film jako touchdown na žáky? To jsem jim poslala a paní. Hermanová, teda i s paní ředitelkou, to mi pak přišlo od každé z nich. Dobrý den, paní Berger, odpovím vám 1, 5, 6 a 7, na ostatní ne, protože se nijak nedotýkají vzdělání vaší dcery. Já myslím, že když chodí do školy, tak jako mi odpoví Počkejte, celý, nebo já. Že asi... ona nechce odpovědět na dvojku, trojku, čtyřku, no. takže nechce odpovědět, kdo tomu dal oprávnění. No. Nechce odpovědět vy, či vaše rodina jste spjatý s tímto festivalem, nebo nechce provalit, že to je. A Proč ne? To by rodina? se třeba mohla pochlubit, ne? No, není to nic špatného. No, tak je to konfliktík trošku. Nechce odpovědět na čtyřku, jaký film se vysílal loni druhým ročníkům a nechce odpovědět na osmičku, zda je e, standardem zapojovat e, neziskové organizace do školy, nechce odpovědět na, na devítku, jestli to konzultovali s, se zřizovatelem školy, což je město, předpokládám v tomto případě, a na desítku, jaké dopady mají film, no tak o dopady vůbec nejde, že jo. Jenom, no a co bylo dál, paní? No, Berger? vy jste teda, teda to, si ze... to nenechala líbit, protože nechcete předpokládám, aby vaši docerku někdo ve škole indoktrinoval něčím, protože já si třeba pamatuju, že jsme museli povinně chodit na ruský filmy, jo? tak ona je to teď podobný. Ne, to je úplně to stejný. No, tak ve své podstatě. Protože já, ty... my jsme aspoň v tu dobu věděli, kdo je náš hlavní nepřítel, když to teda takhle nazvu. Jo, byli to komunisti. My jsme v tomhle vyrůstali, stali, no takže já jsem prostě věděla, jako, ale jako kdo se v této tý době má to zorganizovat? A já když vás teda někdo... opravovat, počkejte. Stejný to je, ale ty ruský filmy, my když jsme to měli ve škole, tak asi to zařídila nějak učitelka nebo někdo, my jsme chodili na jen počkej zajíci. No. Takže bylo splněno, byla fajfka, že jsme byli navštívit sovětský film. To jsme se mohli ale zasmát. No pagadí, ale jsme <hým> milovali. Takže, ale já nevím, jestli ty děti teď toto milují. No uh, já, já nevím, já jsem pod ní chtěla teda dál jako vysvětlení. Takže pak se to nějak řešilo v rámci teda toho města. Uh, pár dam z této organizace uh, vystoupilo na zasedání města velice nepříjemně teda. Začali tam vykřikovat, jako jestli se to teda zarazí a že pan Zajíček je ten a tamhle ten. Jako normální úroveň komunikace, jako komunikujeme dva spolu, nebyla absolutně možná. No a takže samozřejmě to šlo dál a dál a dál. Až teda jako uplynul rok, a další, další rok je před námi, tak letos půjdou na film o nějaké ukrajinské dívce, která utekla do, do Německa. To jsem jim pokádala, ale vrátíme se zpátky. No a po tom roce teda, oni tam píšou na těch jejich webo, webových stránkách, a to, vám, to jsem tu měla taky někde nakopírovaný. No je toho fakt jako dost a člověk dospělý, aby se v tom vyznal, tak to chce. Ne v klidu, paní Berger. já se zatím budu ptát, jo. Řekněte, eh, obrátila vy jste se také na zřizovatele školy, protože eh, paní ředitelka a paní, vy jste řekla nějaká paní Hermanová, uh -huh. to jméno. Tak, Žena pana Hermana, bývalýho starosty. To je jedno, to je ne nepodstatné. Tak eh, ty tedy eh, chtějí komunikovat pouze v tom, co se jim líbí, no ale oni nejsou jakože úplně pány situace. Co vám řekl zřizovatel, co vám řeklo město? No, tak pan Zajíček byl jako obviněn vlastně jedním světem, že z toho udělal kauzu, že prostě je to 13 let stará tradice jako a řešili to. To všechno se dělo za uzavřenými dveřmi. Já neměla možnost prostě ten film ani zhlídnout, protože se tam uh, jako se tam brání nějakýma autorskýma právama. Já jsem ten film nechtěla někam přeprodávat nebo jsem ho nechtěla nikde pouštět. Prostě já jako matka, která pouští svoje dítě do školy, jako jsem pouze chtěla vědět, jako o, čem, o čem ten film je. Na druhou stranu pochopte, paní Berger, že jeden svět, neziskovka, má asi pádný důvod, abyste ten film neviděla jako rodič. Tak to respektujte. Já respektuju to, pokud si to ta neziskovka bude dělat mimo školu. Jo? Až budeme prostě všichni schopní si říct, já tam svobodně půjdu, nebo tam svobodně nepůjdu. Ale ne, že já mám povinnost přece posílat svoje dítě do školy a nemám právo jako ani vědět, jo, jo. jako co se tam v té škole učí? Jo, já jenom prosím, na mě nezvětšujte hlas, já jsem žádný já film jsem ne omlouvám. nepromítal. Ale přesto mě to teda velmi zajímá. Víme dnes, co bylo obsahem toho filmu od neziskovky, protože jestliže to nechtěli uveřejnit, upozorňuji vás, že odkaz na autorská práva je blbost, jo. V tomto případě. A navíc dostávají ty neziskovky peníze z různých. Vstup si taky děti musí zaplatit? No tak, na to jedno. Dostávají tu od ministerstva a tu od různých, takže by ta autorská práva mohla být vypořádána jednou provždy, to si také řekněme upřímně. Ale co v tom filmu bylo? Bylo to aspoň hodnotné? No, uh, takže od když teda, jako po velkých diskuzích, které se teda vedly, byli teda ochotni ten jeden svět teda nechat nahlídnout aspoň našim radním, jako aby se teda přesvědčili, jako o čem to bude. Tak jeden ze zastupitelů města mi řekl, že jejich trenérka teda si píchá hormony na to, aby se stala trenérem a tohle pouští, to je v rámci 8 až 12 let. Počkejte. Jako nezlobte se teď na mě. Tak si nerozumím, to... paní Berger. Já se ptám, co bylo v tom filmu. No tohle tam bylo. Tohle ukazují prostě malým dětem, jako, že se už od 8 let jako, můžou rozhodnout, jestli budou mít teda, jestli budou mužského pohlaví nebo ženského pohlaví v 8 letech. Já teda nevím, já si myslím, jako já jsem sem taky nepřišla a neříkám vám, prosím vás, a vy, vy máte přítelkyni, přítele, jak to děláte, jako to, já si myslím, že jsou někde určitě nějaký hranice, který by prostě ten člověk neměl přecházet. A máme nějaký školní řád, jako, a minimálně by teda ty rodiče měli informovat, protože když moje dítě přijde ze školy s nějakou informací, tak já mám možnost se podívat do knížek, do pracovních sešitů a s tím tam si o tom povídat. A ne, že je vrhnou někam, o čem ty rodiče ani neví prostě. Jo. A to dítě prostě v osmi letech, maminko, a já můžu být chlapeček, jako? Nebo ty, jako co to je? Dobře. Tak uklidníme se, paní Berger, a e, řekneme si, víte, ta doba je taková teď a začíná toto všechno být móda. Já jsem včera viděl s okolností na sociální síti e, pana europoslance Jiřího pospíšila na fotografii a to je vážený člověk, to je bývalý e, minister spravedlnosti a člen několika politických stran a tak a stojí tam, vyloženě pozuje s nějakým pánem, který má bodky dámské, sukínku namalovaný a tak. Neboli i tyto představitelé nám ukazují, že to je možné. Jiná kapitola jsou ovšem ty děti. A já rozumím tomu, že se vás to dotýká, že tady na mě zvyšujete hlas, jako bych za to mohl. Ale vy jste rozjetá, já to vydržím. Řekněte, já, si, já jsem žádné dítě nevychoval, já nemám to právo někam jít křičet, asi tím pádem, ale vy to necháte jen tak? Ale tady jde prostě o zdravý rozum, takže vy si můžete na to udělat i svůj vlastní názor. A vy, když budete chtít být lampička, tak si ji klidně buďte. Můžete si klidně jít koupit žárovičku a strčit si ji někam, že jo? Ale mně jde prostě o to, jakože já jsem přece člověk, který dává dítě do povinné školní docházky, jako, a mám snad jediný nárok, jako, co požadu, prostě, aby jako jsem o tom byla informovaná. To je jediné, o co mi jde. Mně je úplně jedno, jestli si nějaký jeden svět bude někde tamhle v divadle cokoliv vysílat. Protože budete mít tu svobodnou to. Ale prosím vás, já jsem jim položila potom teda nějaký otázky, na kterých já chci furt odpovědět. Protože teď půjdou zase na nějaký představení. jako Dobře, tak jediné, co jsme teda po tom roce dokázali, je, že mi teda třídní učitelka, nevím, mi si to rozeslala všem, napsala, že teda půjdou do jiného světa. Za což jí samozřejmě děkuju. Ale jak budu zase teď já vysvětlovat svým dítěti? Ne, ty tam nepůjdeš? Ptám Takže se? bude zase, no samozřejmě, že se bude ptát, že jo. Hmm. A proč já tam nemůžu jít? jako? Jak je, tak to jí mám jako co mám příští, tak pojď, dej si cigaretku, dáme si spolu pivo, jako pustíme si péčko, no a popovídáme si o tom, nebo jako kde jsou ty hranice, jako přece já jako svobodný člověk a jako matka můžu rozhodnout, jako v kolika letech svoje dítě, na co připravím, na. A každý dítě je individuální. My tady nejsme v muslimském státě, jako, že v devíti let se tady může někdo vdávat. Protože žiju v Čechách. Jak jste to myslela s tou lampičkou? To vám řeknu potom. <laughs> že jako vypadám jako takový že... Já no jsem ne, ne, já, ne, já prostě vám chci říct, že ať si každý dělá, co chce. Já jsem velice svobodný, myslný člověk. Jo? Já si ještě pamatuju, když mě bylo 12, tak jsme měli prvního transvestitu v Českém Krumově. Byl to cikán, který chodil v podpacích, nosil jo, sukně. Trandák, jo. No, jo, no A nikomu jako nevadil. Nevadil, no. A víc, to bylo to, za to táče. Mě i to trošku. No ale teď ta podstata toho, Oni vlastně, abychom to schrnuli, paní Berger, oni ve škole připustí, ti pedagogičtí pracovníci uh -huh. i vedení školy, aby tam přišla jakási, promiňte, obskurní neziskovka Jeden svět, která těm dětem promítá film o tom, jak se trenérka pomocí hormonů, ale to víme z doslechu, to uh -huh. po, řekněme, chce přeměnit na trenéra nebo, nebo trenér na trenérku, nebo na lokomotivu, já nevím, jak to. No. To je jedno. A vy vlastně po právu říkáte: Já a moje dítě u toho nechceme být. A já se ptám, co na to říká zřizovatel? Oni jim to pustili. A zřizovatel už paní, paní ředitelku odvolal? nebo? Ne, paní ředitelka je tam dál. Zřizovatel to zatím mi odpověděl tak jenom na část nějakých otázek, takže já doufám, že to prostě spolu nějak vyřešíme. Možná asi je to pro něj vyřešen tím způsobem, že mi dali aspoň tenhle rok vědět, teda mě že teda se to koná, takže já tam svoje dítě nebudu dávat a zajistím mu teda ve škole náhradní hodiny, ale jako tam jde o tu podstatu prostě té věci, jako víte co, my jsme mentálně v takové situaci, že nikdo za nic nebere zodpovědnost, jo? Když si uděláte firmu, ta firma vám prostě nepůjde, tak krachujete a je to vaše věc. Takže já očekávám od školství teda, že když tam dám svoje dítě, takže mi ho taky nějak budou vychovávat. Bohužel ani jako v roční zprávě jsem se nedočetla, jak je to s matematikou. Jediné, co tam neustále řeší, je jeden svět, jako jak prostě dětím rvát Něco pod tlakem do hlavy a všechno, hlavně nikdo za nic nemůže zodpovědnost. Ředitelka se vymlouvá na zřizovatele, zřizovatel se vymlouvá na ministerstvo. Ministerstvo mi pak odepíše, že oni mi vlastně odpovědět nemůžou, tak to jde zpátky zase za zřizovatelem. Tento zase chodí do školy, no a teď je furt takovýhle kolečko, ale nikdo prostě jako neřekne: Dobře, uděláme to teda takhle, nepatří to do školy, jo, a je to hotový, vyřízený, pokud to prostě do té školy chceš tlačit, tak si za to vem zodpovědnost a vysvětli mi to. Víte, paní Berger, že teď tady nepromlouváte už jenom za sebe, ale za určitě za řadu rodičů, kteří narazí na podobné obskurní neziskovky a kteří mají podobný názor, jenom třeba nemají tu možnost nebo se neodváží někde vystoupit před televizní kamerou. To jen tak podotýkám. Ale řekněte mi, vy jste zmínila ten film, na který o ukrajinské paní, jo? Řekla, ne, nějaká dívka, která chodí dívce, na, na, gymnastiku. A, na gymnastiku. A vy tam tu dcerku pošlete? Ne. Jako já jsem jim položila opět otázky jako, z jaký části to je, proč teda zrovna do Německa. Ředitelka tady ve své výroční zprávě píše, jak se zaobírají československými moderními dějinami. Já jsem je nenašla. No Jeho, a a ať má, se na mě nikdo nezlobí, kdyby ale... třeba takový jeden svět, neziskovka, která teda zjevně chodí nějak indoktrinovat děti, Jo, tady k těm no. novinkám progresivním. Kdyby měli třeba film o tom, jak je důležité, abychom byli pišní na naši krásnou českou zem, abychom chránili náš český jazyk, případně českou korunu, tam byste do dcerku poslala? Tak tam si hlavně myslím, jako, že by neměli důvod něco tajit nebo mě hanit, nebo cokoliv jiného, že jo. Protože pokud vy jdete s čistým svědomím někam, tak nemáte jako důvod prostě si něco vymýšlet, skrývat a tajit. Já třeba vím, že před pár lety byl natočený snímek v síti k těm autorským právům. Normálně se to vysílalo, že jo. Byla dětská verze, i verze pro dospělí. Takže já jsem si tam film stahla. Jo, koukla jsem se na to, protože momentálně ty děti jsou furt na telefonech, že jo, tak abychom věděli, jak se to, tomhle tomu tomu má předcházet. A rozhodla jsem se teda potom uh, tu dospěláckou verzi. Takže jsme si vzali čaj, lehli jsme si na gauč, já jsem svoje dítě takhle držela za ruku, jo, a řekla jsem jí, prosím tě, teď se koukneme na jeden film. Uh, bude to asi strašný, popovídáme si o tom a on říká, maminko, já se bojím. A já říkám, neboj se, já jsem tady u tebe a budeme si o tom povídat, jo? A budeš vidět, jaký nástrahy na tebe, když máš teď ten telefon, můžou čekat. Tohle, jako se ale tady u toho nestane. Mm, rozumím. A řekněte nám, paní Berger, na závěr, vaše dcerka zatím, předpokládám, díky bohu, stále chce být holčičkou? Nebo už jsou nějaké náznaky? No tak, já, pardon. Já doufám, že jo, normálně se maluje prostě. I když člověk nikdy neví, že jo, tak No to jsou synek se... se taky maluje. To byste koukala u nás na Smíchově. Jo, tak my, ona má taky kamarády. A hezky. Jo, no jo. líp než já, určitě. Má tvářičky a lůžičky, takový sedmákařce. No, je to možný, jako každému, co jeho je, no, jo, je že jo. jo, ale... Takže tam je všechno v pořádku tímto směrem zatím u vás. No, nevím, jako, protože oni tam píšou i o to, jako, že <laughs> samozřejmě ty učitelé jako to s těma dětma mají probírat, u toho asi teda moje dítě bude, nevím, kdy to bude, když jsem se teda dotázala na to, jako jaký teda materiály mají, kde je můžu dohledat, tak ještě před jsem znovu kontaktovala jeden věc s, těma, s těmi 22 otázkami, na které mi odpověděli. Na vaše otázky odpovídat nebudeme. Nejsme k tomu nějak povinni. Jasně. No to jsou. Nevím, z jakého titulu by byli povinni, ale... To je jsem rodič. Dobře, no tak je, rozumím, ale chápete, že ty neziskovky fungují ve v mnoha případech úplně jinak? Ne, já nechápu nic, já prostě žiju nějaký svůj život a já jsem rodič. Ty mi něco dáváš do dítěte, tak chci vědět, jako, co to je. Na část nich se odpovědět veřejně dostupných zdrojů. Část považujeme za irelevantní a jméno a jméno Tereza Štěpánová. Paní Štěpánová Teresa dokonce. Hmm. Tak je potřeba říci, že toto je chování některých neziskových organizací, a nedá se nic dělat, musíme věřit, že třeba volby, a tak toto zarazí a tady ty čerpací stanice jménem neziskové organizace ještě Ziskové. s touto arogancí ve štítu přestanou fungovat. Jsem rád, že jste přišla a moc vám držím palce. Naschledanou. Naším hostem byla Andrea Berger.